Pan Odvárka je tady, je, tak to je dobrý. Tady máme zprávičky, tady už to máte taky. Šití, pletení, háčkování, ruční práce se vracejí, pletou uši muži. Tam ten posun mužů k těm ženským činnostem a podobnostem, jak vidíte, se zintenzivňuje. Prosím, další. Tohle je ale česká klasika. Ponožky v sandálech a líbí se mně, že na tom inzerátu je napsáno česká klasika s vlajkou. Prostě něco, co český chlap by měl mít. Další. Tohle je taky dobrý. Kdo tady zakopl, ať udělá čárku. A tady píše Standa Vakonta. Skvělá česká nátura. Jinde by dali před schody nějaký upozornění. Tady si to... Dělaj tohle. Prosím, dál. Parádní nápad pro tuláky. S univerzálním tričkem se domluvíte všude. To je vlastně takový esperanto tričko, protože vy můžete ukazovat, co chcete říct. To se mi zdá docela šikovný. Další. Konec. Tak to by bylo všechno, dámy a pánové.